ještě. Ještě. Op. Dobrý. Mám tam novou kutičku. Kvinde. Jdeme. Op. Op. Ještě jednou. Op. Warning, there are swear words in this video, so no one should watch it! Thank you.
hotel. Tohle to je dobrá skurvenina, no, vole. Ale minule jsme tady byli jenom, a jak je tomu? Yes. Yes. Předek chce zvedat nahoru. Předek a zvedat ho no, na ten zadek, a tady to držet všichni. Tady, jak se to převracelo. Ale šel, rychle pryč, to bylo nejvíc. Dobrý, se to Ale rozmrdáš si řídítka a všechno, tu kapličku a tohle, jak to budeš táhnout. Už bych to právě nešoupal. Tak jak byla, byla dobře, bylo, ještě ho tamhle zvednu na kupu. Co tu prdel takhle? Co je, jsi běžel jo, někam? Ty víč, jak chci vidět. To je v někým příjmu. No, dobrý, dobrý, dobrý. Já teď pomalu na kola. Tak se do boku na kola, jo? Bacha, bacha, bacha. Pozor na nohy. No, pomalu. Zadrží. Dobrý, dobrý. A měl jsi zaplou kameru? Neměl, do píči. Do píči. Tak znova. Znova. Máš to zabržený, ne? No, zde, zde. Kasa, bo. To kluci zapředu. Dobře, dobře, jak myslíš. Máš zabržený. Ale to mě, ale to ještě jednou. A pojď! A brzdě se teda někdo. Ale dobrý, pár listí ofoukáš a jedeš dál. A nic s čím není, fakt. To je dobrý. To je dobrý. Velko, to je nalez. A blinkr, blinkr. Už domů. Ty vole, to je horor, ne? Thank you.
No a paře. Já jsem viděl, no. Do píči. Ani naviják. Má strašně tvrdý ty gumy, to je brutál. Bachalá dělu. To je zvíjátko! To je zvíjátko! To bych spíš jel tady ne doprava, hej. Ještě trochu můžeš couvnout. Couvni ještě.
tady chceš jet, hej. No, ty vole. Dáváš to tam celý? Rozumíš? Citovku, jak by řekl Láďa. Jo, ty to máš píči, ty jedeš, jo? Pomalu, vole. Rovně už, jo, rovně. Rovně, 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 vole.